to prostě perfektní příklad. Však je to perfektní. Ale šparaj si v nose. Červená, šesputou oranžová. Když mi zase ty najednou, uvidíš, že je tam holka kouzelná. Kouzelná, budou. A pak to uvidíš. Perfektní. Halo, peníčko. Přišel na ní František. Ty to budeš platit, že? Já to platit nebudu. František jak na vojničku. František letí na vojničku. Jaká ti dochází? Tuty, už mi dochází. No, jaké barvy? Tuty. Co je to tuty? Tuty barvy. No a jaká to je barva? Tuta je světlo, tma tmě. Jaká? Tma dvě. Tma dvě? Ne, tmavě. Tak světlo nebo tmavě? Světlo. Světlo tmavá? Jo. A to je jaká? Ta barva. Fakt jo. A tuta je. No jaká to je? Nespomínám si ještě. Nespomínáš si. Je to náhodou žlutá? Ne. A jaká tam je zelená? Ne. Modrá? Jo. Jo? Jo. A modrá je světlo tmavá? Ne. A tuta je zelená a tuta je žlutá červená. No. A tuty už mi dochází škola. Fakt jo. Tak mi tam ještě můžeš dát. Klidně. Můžeš mi tam dát klidně tutu a tutu, jo? A tutu. A tutu a tutu. Klidně. A tutu klidně. A klidně tutu. Když budeš chtít. Když budu chtít? Jo, když budeš chtít. Jen když si vzpomínáš. Jen když ale si vzpomínáš. Vzpomínej si dohbály, že dohbály. A co tam maluješ? Ale tuty mi dohází. Tuta a tuta. No dobře, ty tuta. A já se tě ptám, ale co tam maluješ? Co z toho bude? Nějaký drak. Nějaký drak? Jo. A kde má hlavu? Někde tady až nahoře. Kulatou, takhle my uděláme. A ocas nade. Až tady někde dole. A nohy?
Zlatě proti nemají nohy. Fakt, ne? Ne? Nemají očaše. Oni mají ocasy. Jo, vždycky i mají ty očaše. Ano. A pak jim udělají očička. A co má ještě drak? No, něco mu vybavíme. Takhle ho vybavíme. Hlavu. A nemá drak náhodou ještě křídla? Jo. Jo. Jo, musíme udělat křídla. Jedna. Dva. A máme křídla. No, vidíš to. A mně to spíš přijde jak zmutovaná. Potvora. Počkej, tači. Teď se to musí ještě vybavit, ještě to není hotový. Jo, takhle, tak to sorry teda. Musí se to ještě vybavit. Aha. Červená se žlutou je oranžová. Tu jak jsi na to přišla? No. Ty jo. Ty jsi šikovná. Červená ze žlutou je oranžová, jo? Tak to si musím zapamětat. No, můžeš tak dát třeba oranžovou taky. A taky oranžovou. Víš, je oranžový? Pomeranč. Fakt jo. Jo, to znám plače. A žlutá s černou je co? Jaká? Buba nějaký. Ne, zelená. Jo. Tači. A naposledy si jakou namíchala? To já už nevím. No, co jsi mi říkali, že ta barva vypadá jak? Jak sluníčko. Predlajs. No tak já nemám nikde sluníčko kulatý. Takovýhle sluníčko kulatý. Počkat. To jsou dvě slunce. Ne, ale nějak nejdou. Jak nejdou. Ne? Já když namočím sem a sem, tak mi to nejde. Tak si jen větší štetec. Tak to jo, to je větší. Ten půjde jako super vlak. Super vlakovitej. Trošku musíme dát ještě víc barvy. To je ještě málo tači. Musí nás být málo, nebo víc. A co děje? Ty jsi se byla učit u musy? Jo, Jo. já jsem to zbabla. Super. Koukám, že to je To taky je styl. můj moc malý. Co to je? No já nevím, co děláš, co kreslíš. A ne, Facebook. Co to je? Nevím. Nevíš? Nech to tak. A jak to držíš, ten štetec? Takhle to chyť. Jo. No, tak pojď.
to jde líp. Co? Tati, už mi dochází barvy. Jaká barva ti dochází? Tu ty barvy. No a jaké jsou to? Co? No tak řekni, jaké jsou to barvy. Už nespomínám. Tak koukni na mě a řekni čau.